Dost lidí si o pirátech myslí, že ani neumí číst a psát. V některých případech je tomu opravdu tak, ale najdou se i velice vzdělaní piráti. Někteří z nich dokonce ovládají hru na jeden z nejsložitějších nástrojů – varhany. Dneska se podíváme na ty, které byly v kapitánské kajutě na bludném Holanděnovi. Klikněte na tlačítko odebírat a na zvoneček a můžeme jít na to. Varhany Davyho Jonesa se nacházely v kapitánské kabině na lodi bludný Holanděn. Často na ně hrál Davy Jones svými chapadly. Píšťaly varhan byly původně dřevěné, ale tak jako loď a posádka se změnily do tvaru podvodní flóry a mají na sobě mušle a další mořské tvary. Fouká z nich také pára. Nad manuál je vyřezaná žena, která se dívá do dály nad odplouvající loď. Podle legendy se jedná o Kalypso, která se dívá na Davyho Jonesa, který odjíždí na bludném Holanděnovi do říše Davyho Jonesa. A teď něco k historii varhan. Neznáme toho, kdo je sestavil, ale víme, že se tak stalo přímo na palubě Holanděna. Hrával na ně hlavně Davy Jones, a to když byl smutný nebo měl vztek. U varhan také často spával, mimo jiné i tu noc, kdy mu Will Turner ukradl klíč k truhle s jeho srdcem. Zanedlouho poté se však srdce zmocnila východoindická obchodní společnost a pod velením lorda Cutlera Becketa musel Jones útočit na ostatní pirátské lodě. Po útoku na pirátskou flotilu 8 lodí, při které byli zabiti všichni piráti, tak Jones stišil hrou na varhany i svou depresi. Dlouho však společnost varhany Jonesovi neponechala, protože v kapitánské kajutě nechala truhlu mrtvého muže hlídanou vojáky. K ní se jednou dostal guvernér Wetherby Swan a pokusil se srdce probodnout, protože se k němu dostala falešná zpráva, že je Elizabeth mrtvá. Stihl však zastavit James Norrington. Tato scéna byla vystřižena, ale určitě stojí za to se na ní podívat. V popisku máte odkaz a máte jedinečnou možnost vidět Billa Knightyho, jak hraje Davyho Jonesa a není upraven CGI. Jedinou nevýhodou je, že scéna je v angličtině, ale můžete si nastavit automatické české titulky. Hlídání truhly měli na starosti vojáci Mulroy a Murtok, kteří v prvním díle hlídali v Port Royale loď Interceptor. Zde měli za úkol na truhlu mířit kanóny a být připraveni na ní vystřelit. Ve filmu jsme je mohli vidět hlídat při vzpouře Davyho Jonesa a posádky a při bitvě ve víru Calypso. Při druhé události však do místnosti s varhany vešel Jack a podobně jako v prvním díle je zaměstnal a truhlu odnesl. Nevíme, jestli byly varhany zničeny děly perly, zničeny vírem nebo zůstaly zachovány. Díky, že jste video dokoukali až do konce. Líbilo se vám? Nezapomeňte dát like a do komentáře můžete napsat, jaký dojem máte z kajuty, ve které se varhany nachází. Nezapomeňte na odběr a zvoneček, ať vám neunikne žádné další video a uvidíme se u dalšího videa na kanále Perla v láhvi. Kapiš to?